Takže naše cesta do slušného, Terezo, klidní hormon. Tupni to. A stop. Stopa. Ne, počkej, a teď do tam týka už. Do tam. Do veliký nějaký. Tamhle do ty, tamhle u ty, jak máš předu. Tak toč. Počkej. Toč. Tak. Teď, pojď, no už točím. Budlíky! Terko, do té kaluže velký. Ty vole, já myslela tamhle do ty, ještě jedna tam je. Už ne. Jaký to byl zážitek, Lukáši? Já mám nejsme trapáci. To jsme teda. Ne, normálně. To nezabil, jo. Zela. Ne, se